dneska to dáme, vole, já už se na to můžu vysrat na ten život, vole, posranej, vole. A jo, brácho. Tady se jim dá pičo, odtáhni, vole. Ty jsou klacky, táhni pro ně, ne, ty vole. Si jako myslíš, jako že tady budu zapalovat sníh, ne? Ty vole, to je buzerant, fakt toto, vole. Zabít takovýho pičáka, vole. Fakt, vole, to je strašný buzerant. Tak kde seš ty, vole? No, Jsem tady. tak dělej, vole. Nemáš ty klacky, jo? No, ti říkám, vole, táhni už, vole. Tak jo. No, čo, vole. Čo, posraný sir, ty vole. Zase jsem jako Držu mu! To je, vole, mokrý, ty pičo! Kurva, už tě neser, vole. Táhni si pro ty zasraný klacky sám, ty čuráku. Ano, pane! Ano, paní, to je moje místo. Táhni. To je piča, vole! Teď si dám šlupu, kurva.